O víkendu se v Plzni konal již třetí ročník závodu Phoenix Challenge. A byl to za dlouhou dobu největší ninja závod v České republice. Phoenix Challenge je součástí národní série Czech Ninja Games a letos se jako první z České republiky stal také součástí evropské Ninja Series Regionalis. Organizátoři si pro více než 90 závodníků připravili skutečně náročné překážky, které prověřili nejen sílu, rychlost a obratnost, ale také přesnost, koordinaci a rovnováhu. V sobotu závodili dospělí, ke kterým se přidala také celá řada juniorů. A těm se dařilo jednotlivé dráhy prolétnout mnohdy lépe než dospělí. Soutěž žen tak juniorky zcela ovládly. Závod vyhrála Týna Rybišarová z oddílu Skiran Čakovice. Bylo to zábavné, byly tady hodně skákací věci, což jako já zrovna na ty skákací moc nejsem, ale aspoň jsem zkusila něco nového. Nejtěžší byla asi možná ty válečky úplně na konci, jak jsme museli vždycky posouvat jeden a druhý jako oběma nohama. V mužích se po strhujícím finále na nejvyšší stupínek dostal domácí Jakub Kratochvíl. Dnešní závod byl daleko víc ninja, co se týče hodně skoků, a nebylo to tolik na sílu, i když teda poslední kolo bylo hodně rabicák. A to vítězství je to taky hořkosladký, protože samozřejmě mám rád, že jsem vyhrál. Ale hrozně jsem teďka přál klukům, prostě Víťa byl celou dobu lepší, Patek taky. A mrzí mě, že to jako aspoň nedokončili, no. Neděle byla určená dětem. Tratě byly zjednodušené, aby odpovídaly věku a schopnostem dětí. Hlavním cílem tady bylo, aby je sportování bavilo a vedlo je k všestrannému pohybu. Závodníci si prostředí a náročné překážky chválili a tak jsme byli zvědaví, jak taková trať pro ninja závod vzniká. Překážky připravujeme dlouhodobě, inspirujeme se všude na světě, testujeme v podstatě celý rok, vymýšlíme zase nové obměny, aby to bylo pestrý, aby zase byla nějaká nová výzva pro ty nejlepší závodníky v Čechách. Další závody národní série Czech Ninja Games se uskuteční v Českých Budějovicích, v Praze a na Velikonoce také ve Dvoře Králové nad Labem. Finále se uskuteční 27. dubna na mistrovství České republiky v Chomutově.